Ahoj. Protože to máš na dílně, tak objíždíme jednotlivý polomy. Tady to naštěstí moc není, ale máme to i s opravou oplocenky. Něco jsme museli vyházet, naštěstí tam byly jenom slabší. No, já teď sundám tadyhle ty. Karel, ten je tamhle vzadu v porostu. Tam by měl být jenom jeden, tak ten okroužkuje. Něco pak traktorista vytáhne a to si rozřeže. No, tenhle ten si myslím, že se vyvrátí určitě. A tyhle dva před ním vohlí. Já to musím dát trošku dál, protože k tomu asi doběhnout určitě nestihnu. Tak, zkusím to zezadu, jestli tam bude něco vidět, snad mi to sletí. Nerad bych přibíral.
Tak, je to dole. Docela jsem rád, že to prasklo samo. Tam po ten jeden už se mi nechtělo. Dobrý. Tak zatím čau.